Si odplivni si. Můžem. Tak můžeš, jedem. Takže chceš se jet koupat. Kopka. Takže bando, je tady nabídka. Kdo chce mazlici jet vykoupat do rybníka, má šanci, protože Peťa tady není. První zájemce. Ale pozor, bude to dražba, jo? Ne, no jedu s Nebude to tebou. dva, tak bude dražit. Bude to aukce. Holandská. Nic lidskýho ještě, jo. Ne. To si tady nějaký trát, ale další se to zajímat nebudu. Tam byly žabky. Co? Tam bylo strašně moc žabiček. Žáb tamhle. Čekaj, já teďka musím čumět. Vidíš, ale neprolomí se, jo. Křáko. Ty jo. Když jsem měl asi v té vodě hýbat. Já tam taky budu, já už jsem úplně uvosknul, já už tam teďka až tam... Teplé, To je úplně vařící. ještě musím pak ukázat, jaký je to kafíčko. Se bojím, doufám, že nic uprostřed nebude. Že co? Že nic uprostřed nebude. Že Není. uprostřed je velký teplý. Aha. A to si přišla jak? Já nevím. Teď dal svítí hodně sluníčko. To nějaký prout mě táhne. Prej uprostřed, ty vole, to byl asi metr. Hlavně za sluníčko. Já zmrznu. To je v teplé vodě. Ne. Ty sprdnu tam s tou kamerou, tak normálně ty vole jedu domů.